Tak ahoj, mé jméno je Tomáš Vojtík a chtěl bych se s váma podělit o zkušenost s firmou Dalboa. Po koupi garáže jsem scháněl někoho, kdo mi udělal rekonstrukci a tím, že v dnešní době je řemeslníků málo a těch dobrých ultra málo, tak jsem různě hledal po webech, kde jsem narazil na stránku Dalboa. Koukal jsem po recenzích, měl jsem z toho dobrý pocit a ten dobrý pocit mi zůstal i po prvním vlastně setkání s Daliborem. Rekonstrukce proběhla dost rychle a vlastně veškeré věci, které jsem s Daliborem řešil, tak byly korektní a bylo to vlastně až nad moje očekávání. A super bylo, že jsem ušetřil dost peněz na materiálu, ještě v dnešní době, kdy ty materiály jdou hodně nahoru, protože mi nabídl vlastně takové ceny, na kterých jsem vlastně ušetřil tisíce korun a ta rekonstrukce byla nakonec na tu dnešní dobu poměrně levná. Takže vám ho můžu pouze doporučit, jak Dalibora, tak celou firmu Dalboa. Mějte pěkný den.